Strana 41, cvičení 4. Přečteme si zadání, vypočítejte, co pak to budeme počítat. A budeme opakovat písemné sčítání. Tady. A písemné odčítání. Tady je to namixované. Tak jdeme do toho. První příklad, co si musím uvědomit odzadu od jednotek a ze spoda nahoru a říkám plus. 1 plus 8 rovná se 9, zapíšu devítku pěkně do sloupečku, pokračuji u desítek, 9 plus 8 rovná se 17, takže zapíši sedmičku a desítku přičtu k vyššímu řádu. Teď to tady sečtu všechno u stovek. 1 plus 7 rovná se 8 plus 1 rovná se 9. Tak, to byl takový ukázkový příklad, a teď vy. Takže jedeme. 4 plus 4 rovná se. Zapíšu smyčku, pokračuji dál. 2 plus 9 rovná se. Zapíšu. Aha, a při počtu? Ano. A teď ty stovky. 1 plus 5 rovná se. A ještě plus 3 rovná se zapíšu přesně do sloupečku stovek. Tak, teďka, co nejmí, abych vám radil. Devět. 15, zapíšeme. Přičteme. Zvládli jste to? Nespěchal jsem? Tak to byly ukázky. Opakování písemného sčítání a teďka zase tři příklady na písemné očítání. Tak, očítání. Odzadu, ze spoda nahoru, to je stejné, ale a kolik je? 7 a kolik je 2, to nejde. Vždycky se musím doptávat k vyššímu číslu, takže z té dvojky pomocí desítky udělám 12, 7 a kolik je 12 a to už jde a to je 5. A tady jsem si něco počil tady vracím. Takže dohromady 1 plus 9 rovná se 10 a kolik je 3 nejde, ale a kolik je 13 jde a to jsou 3. A zase jsem si půjčil, zase musím vrátit. 1 plus 16 je 7, ale stále očítám, a kolik je 7 a 0. A 0 se dopředu nepíše. Takže tady je výsledek pouze 35. Takže vy sami. 7 a kolik je? Jde nebo nejde? No, nejde. Půjčíme si. A kolik je? 12 a zapíšeme. Půjčili jste si, takže vrátíme. Dáme 1 plus 2 rovná se 3. A kolik je? 4 a 1. Pozor, očítání. 8 a kolik je? 9 to jde, takže tady je 1. Tak. A další příklad ještě s menším povídáním. Mhm. Žádný půjčování 5 a kolik je 8 rovná se 3? Nejde. Aha. A 4, 8 a kolik je 12 a 4? Nezapomínáme vrátit. Takže tady máme kolik? 4. A stále očítáme. A kolik? Tak. Další příklady můžete zkusit sami, my si zkontrolujeme to, co jsme vypočítali. Já si myslím, že na tom jste čím dál lépe s písemným sčítáním a odčítáním a když si ještě trošku budete uh, trénovat, tak žádnou chybu už neuděláte.